Oh, hello everybody. We are here today, me, Vendula, and Bruno Reyes. I don't know if I pronounce your Yeah, name correctly. it's good. Ahojte všichni, tak jsme tady dneska se mnou a s Brunem. And we will talk about EMT, Energetic Manual Therapy again. Budeme mluvit zase o energetické manuální terapii from Dr. Glenna Rice, doktorky Glenny Rice. And I know Bruno from some Zooms with Glenna. Znám Bruna jsem potkala nějaký Zoomech s Glennou and now we met finally live in ESB. Teď jsme se potkali konečně naživo i na ESB stejném. So maybe I first would ask you, Bruno, who are you, where are you living, and what's your background, and maybe what are you doing, and how many classes do you have with Glenna, and how long you know Glenna? Jenom prvně se zeptám Bruna, aby se nám trošku představil, kdo je, odkud je, jaký má třeba background a jak dlouho zná Glennu a jaký kurz má s Glennou. Perfect. So thank you, Vendula, for this invitation. A Bruno, děkuji, jsem ho poslala. I am very grateful. Yeah, taky vděčná. Yeah, my name is Bruno Reyes. I'm from Ecuador. A Bruno je z Ekvádoru. See, I am a medical doctor and also, yeah, you can continue. I am a medical doctor and I am also an Access Consciousness certified facilitator and a Right Body for You facilitator. Takže já jsem doktor, medicínský doktor medicíny a taky jsem certifikovaným facilitátorem Accessu a facilitátorem pravého těla pro tebe. Yeah, and I started this journey with Access Consciousness, I think 4 or 5 years ago. A moje cesta s Accessem začala asi před 5 lety. And the thing that I always like the most about Access Consciousness work is everything that has to do with bodies. A to, co se mi na Accessu líbí nejvíc ze všeho, je vlastně ta práce s tělem. So when I took my first bars class, I thought that was it. That was the most amazing thing I have ever seen in my life. Když jsem měl první kurz Barsu, tak jsem si myslel, že to je ta nejúžasnější věc, kterou jsem jako potkám v životě. And I literally thought that there wasn't anything better in the world. Já jsem si myslel, že už nic lepšího prostě na světě není. So I didn't want to try anything more. A ani jsem nic teda nechtěl pak zkoušet. But then I knew about this thing called the Access Consciousness Body Processes. Pak jsem se dozvěděl o té věci, která se jmenuje tělesné procesy. And I fell in love with that. A já jsem se do ní zamiloval. So I took some classes about 1 day body process class, and then I took the 3-day body class. Jsem napřed dělal ty jednodenní kurzy, ty jednotlivý procesy a pak jsem šel na třídou těle. And my first 3-day body class facilitator was Dr. Glenna Rice. Moje první facilitátorka třídenní třídy o těle byla Glenna Rice. So it was fun because I took that class for many reasons, but mainly because I wanted to lose weight. Já jsem si ji vybral z mnoha důvodů, ale hlavní důvod byl, že jsem chtěl zhubnout. But when I was in the class, Glenna showed me these whole new possibilities with bodies. A když jsem byl na té třídě, tak Glenna mi ukázala úplně nový možnosti, obzory s tělama, co jsou možné. So this thing that I had with bodies, this like a huge love and caring that I have for bodies, like got really bigger. Takže vlastně největší tam bylo to dovolení a ta péče o to, kterou můžeme mít, úroveň péče o tělo, která je možná, tak ta ještě mnohonásobně vzrostla na té. So I started working with this body process and access consciousness tools with bodies. Takže jsem s těma nástrojema začal pracovat, s tělama. Many bodies. Mnoha těly. And also mixing them with what I knew about medical school and medicine. A kombinoval jsem to s tím, co jsem znal z medicíny, jako ze školy a z praxe. And I started looking to things that for me wasn't possible.
A začal jsem si všímat a koukat na věci, o kterých jsem si předtím myslel, že jsou nemožný. Things with bodies that were considered medically miraculous. A jsem si všímal věcí, které medicínsky vypadaly jako zázraky, nebo byly považované za zázraky. So I wanted more. A já jsem to chtěl víc. And I was asking my friend, Natalie Weiss, who is also a great friend of Glenna. A já jsem se pak ptal Natalie Weiss, kamarádky, která taky pracuje s Glennou. What else is possible here? What is there for me to keep choosing? A já jsem si ptal, co dalšího je tady možný, co ještě víc si můžu vybrat, abych pokračoval v tom, co tvořím teď. So she told me about this class that Glenna gives that is called energetic manual therapy, EMT. A Natalie mi řekla o EMT, kterou Glenna učí. And she told me that this class you work in bodies in a different way that the body processes. A že to je něco, co vlastně, kde se pracuje s tělama ještě jinak, než jsou tělesní procesy. But you can use them with the body processes and with a lot of other tools. A dá se to ještě navíc používat dohromady s těma tělesnýma procesema a ještě se spoustou dalších jiných přístupů. And this technique, she told me that it worked with the fascia and the connective tissue of the body. A ještě mi vysvětlila, jak to pracuje s fasciemi, s tou pojivovou tkání v těle. And I was crazy about it because I knew something about fascia and connective tissue from medical school. A já jsem vlastně se proto nadchnul, protože už jsem o fascích slyšel na medicíně. But my thoughts were that fascia and connective tissue could not change so much because it is like a steel and solid tissue. Ale moje vlastně myšlenky a přesvědčení byly, že fascie se nemůžou změnit tak moc, protože to je vlastně pevná tkáň. So I genuinely didn't have so many expectations of this class. Takže jsem neměl skoro žádný očekávání. Neměl jsem moc očekávání od téhle třídy. And also I wanted to become a certified facilitator of access consciousness someday. A taky jsem se chtěl stát certifikovaným facilitátorem accessu jednoho dne. And this one wasn't a prerequisite for that. A tohle nebylo předpoklad pro to, abych se jí mohl stát. So I was like feeling myself stupid for taking a class that is not a prereq for what I want. Takže jsem se cítil hloupě, že jdu na kurz, který vlastně ani není v těch předpokladech pro to, co chci. But every time I would ask a question about taking the class, it was so light and expansive, and my body was like, I want it, I want it, I want it. Ale pokaždé, když jsem si kladl otázky kolem toho kurzu, tak to bylo tak lehký, tak expanzivní, takový prostor a moje tělo na mě křičelo, já to chci, já to chci, já to chci. So I like to spoil my body, and I took the class. A já rád svému tělu dopřávám a rád ho rozmazluju, takže jsem na třídu šel. I drove 10 hours from my house to where the class was going to be. Já jsem řídil 10 hodin z místa, kde bydlím, na to místo, kde byl ten kurz. I knew no one in the class. Nikoho jsem tam neznal. And it was one of the most amazing experiences in my life. A byl to jeden z nejúžasnějších zážitků v mém životě. Because I could literally see bodies changing so dynamically and so easily and so rapidly. Protože já jsem mohl vlastně vidět, jak se ty těla mění před očima tak dynamicky, tak rychle, rapidně a tak jednoduše. And this required no effort, no pain, it wasn't a hard job. Vlastně to nevyžadovalo vůbec žádný úsilí, žádnou bolest, žádnou třinu. It was really easy and fun. That was the most amazing thing. Prostě to byla jednoduchý a zábava a to bylo úplně úžasný. And after working with a body, you've got these amazing changes just after 15 minutes of working with a body.
A můžete mít úžasnou změnu už jako prostě za 15 minut, co na tom těle pracuje. like Nebo s tím tělem. chronic pain disappearing, Jako zmizí třeba chronické bolesti. or parts of your body that weren't totally working for you, changing its structure so they work. A nebo části těla, které nefungovaly, nepracovaly, tak změní tu strukturu během toho sezení, že začnou fungovat. And even people like me that actually didn't have a problem at that moment, A i lidi, kteří třeba jako já jsem neměl žádný reálný problém v tom momentě. the one like me that didn't have any pain or had any illness or sickness, Já jsem neměl třeba žádný bolesti nebo nějakou nemoc. the whole awareness and view of our bodies changed. Tak moje celé povědomí o těle a vědomí a spojení s tělem se totálně proměnilo. So my body was happy. Když moje tělo bylo šťastný, My body was feeling like more flexible, but also firm. a měl jsem to tělo takový pružnější, ale zároveň pevnější. And also I was really enjoying having a body. A fakt jsem si užíval taky, že to tělo mám. So I think that's something that we underestimate, but it's huge. A to je něco, co si myslím, že podceňujeme, ale je to obrovské. And I started looking that I literally adored working on bodies. A já jsem pak začal vlastně obdivovat a milovat pracovat s těly. Because when you are touching a body with this EMT technique and energies, you can sense the body talking to you and the body relating to you. Protože když se začnete dotýkat toho těla s tím EMT přístupem, tak začnete vnímat, jak to tělo k vám mluví, jak s váma komunikuje. And you ask a body for whichever thing, and the body responds. A vy se toho těla ptáte, žádáte, co chce, co vyžaduje a to tělo prostě odpovídá. And the body starts showing you where it wants to be touched, where it wants to be maybe more force or maybe less force. A to tělo vám fakt začne ukazovat, kde chce, abyste se ho dotýkali a jestli s větším tlakem nebo s menším tlakem. How do it wants to move? A jak se chce hýbat. And you are like a supporter of what it is showing you. A vy jste tam jenom jako podporovatel, podpora pro to, co to tělo vám ukazuje, že chce. So the body leads this amazing dance that you get to be lucky to be in. Takže to tělo vede ten úžasný tanec a vy jste ten šťastný, kdo to může následovat. And the amazing thing is that bodies do not judge. A úžasná věc je, že těla nesoudí. And they won't judge you. A nebudou soudit ani vás. No matter whatever you do. A děláte, co děláte. But they can show you something amazing. A můžu vám ukázat něco úžasného. That is, for example, true kindness. Že třeba například pravá laskavost. And allowance and magic and movement. A dovolení a kouzla a pohyb. So after that class, my body changed dynamically in his physical form. Že po tomhle kurzu moje tělo se změnilo velmi dynamicky, co se týče fyzické formy. Many zones in my body that weren't working for me started working again. A nějaký zóny, oblasti v mém těle, které nefungovaly tak dobře, tak začaly fungovat. Before the class, I had 2 surgeries, and that created a lot of solidification in my body. Já jsem měl 2 operace, chirurgické zákroky, a ty vytvořily spoustu jako zatuhnutí v mém těle. And you could sense how those solidifications were melting and creating new tissue and creating a new way of movement and motion. A já jsem mohl vnímat, jak se tyhle zatuhnuliny vlastně rozpouštějí a tvoří se v nich
těch oblastech a v tom těle více jakoby pohybu, rozsahu pohybu a pružnosti. So I started working in many bodies also, since you can after the class. Že jsem začal po té třídě taky pracovat se spoustou těl. And I started looking amazing changes in people who had any disease with bodies. A já jsem pozoroval spoustu úžasných změn u spousty lidí, kteří měli spoustu těžkostí a nekomfortu se svýma tělama. To a moment in which all of my family were asking me to touch their bodies. Až do toho rozsahu, že i moje rodina se začala vyžadovat ode mě, abych se jich dotýkal a dával jim se zemí. So we hosted a new, and that was like the basic class, the fundamentals class. A to byla ten základní kurz, ten fundamentals. And I knew that there was one that was more advanced, the artistry class. Já jsem věděl, že existuje pokročilý kurz artisty. And I wanted it as crazy. A já jsem po ní začal toužit jako šílený. So we were lucky to have a pandemic after that. Že jsme měli to štěstí, že jsme měli pandemii po tomhle. But after 2 years, now that we could start moving and traveling again, A teď už máme to štěstí, že zase můžeme cestovat. we got lucky and invited Glenna back again to Ecuador to give both classes, the fundamentals and the artistry. Že jsme měli to štěstí, jsme se mohli pozvat Glennu a zorganizovali jsme oba ty kurzy, základy i ten pokročilý. And also the 3-day body class, now that I remember. A ještě k tomu třídenní kurz o těle. So I had this journey of 9 days of bodies. Takže já jsem si užil tu cestu z 9 dny těly. With Glenna. Yeah, 3-day body class, then 3 days of EMT fundamentals, and then 3 days of EMT artistry. Všechny ty 3 kurzy vlastně za sebou. And everything in my life changed. A všechno v mém životě se změnilo. My body was shining and happy and vibrating like never before. Moje tělo prostě zářilo, bylo tak šťastný, jak nikdy předtím. And I got to learn these new techniques and tools of the artistry class, and also practice the ones from the fundamentals class, and receive so much in that class. Že já teď praktikuju už i ty metody z toho pokročilého kurzu a přijímám tolik změn a tolik úžasností vlastně. But also could see in other bodies that took the class those amazing changes going from surgery scars changing. Já jsem taky viděl, kolik změn se událo pro jiný na tom kurzu, jak se změnily ostatní těla na tom kurzu, třeba jizvy po různých chirurgických zákrocích. Or frozen legs and arms starting to move. Nebo zamrzlý paže, nohy, jak se začaly hejbat. And decreasing a lot the level of pain that people would have. Jak se snížila úroveň bolesti, kterou ty lidi měli. And also some people, they had this like hard way of walking or difficulty of standing still. And that changed too. A nebo jenom třeba, že se změnilo to, jak lidi třeba těžka chodili, anebo měli problém vlastně držet tělo, posturu, a to se prostě změnilo taky. And I am not telling that this is gonna happen to you. Já neříkám, že tohle se musí stát vám, stejně. But the least thing you can do is try it. Ale můžete to aspoň prostě vyzkoušet. And maybe there's a chance that you'd get to be so happy to be in a body like I am right now. A dát tomu šanci, že třeba prostě budete moct být tak spokojení a šťastní ve svém těle, jako jsem já teď. Glenna is one of the kindest person that I know with bodies. A Glenna je jeden z nejlaskavějších člověků, který ho znám z těly. And one thing that I love and envy so much about her A já jsem moc rád v její přítomnosti. is the elegance that she uses to work with bodies. A co obdivuju, je ta elegance,
kterou ona pracuje s tělama. Because she would touch a body and the bodies would change like so easily and so beautifully and aesthetically. Protože ona se dotkne jenom toho těla a to tělo se prostě začne měnit tak elegantně, tak esteticky, tak úžasně. And I was like, I want that. A já jsem si prostě požádal, já tohle chci taky. So that's been my story with Glenna's classes and EMT. Že tohle je můj příběh s Glennou a s EMT. And I just ask myself this question: what would my life be like if I hadn't taken these classes? A já jsem se jenom prostě sám sebe ptal, jaký by to bylo, kdybych si nedovolil tyhle kurzy. And everything is like, A bylo to takový jako... maybe I wouldn't like that much to have a body if I wouldn't take those classes. A asi bych neměl tak rád svý tělo, jako mám teď, kdybych si nedopřál tyhle kurzy. And one thing that's very important is that the classes are really funny. A jedna z důležitých věcí je, že ty kurzy jsou opravdu zábavní, je to zábava. It's not this boring thing that you have to learn a lot of anatomy and a lot of technicity to do it. A nejsou to takový ty nudný kurzy, kde se musíte naučit nabiflovat spoustu věcí a naučit se anatomii. So you think everybody can do it? Yeah, I think the only prerequisite you have to do this class is have a body. A já jsem se Bruna ptala, jestli si myslí, že to opravdu zvládne kdokoliv, s jakýmkoliv backgroundem, pozadím. A Bruna říká ano, jediná je předpoklad k tomu, abyste na ten kurz mohli jít a naučili se to, je mít tělo. Wow, Because this class is for you, your body, and maybe some lucky people around you. Protože tenhle kurz je pro vás, pro vaše tělo a možná pro nějaký šťastlivce kolem vás. And after that you get to charge for sessions. That's amazing. A pak si za to ještě můžete říkat peníze, to je úžasný. So that has been my experience with Glenna, and I am totally grateful. Že tohle je moje zkušenost s Glennou a já jsem tak vděčný. Thank you very much, Bruno. It was amazing. Thank you, Vendula. Listening. I didn't Thank have you to so moderate much. it at all because you were talking 20 minutes and so nicely. Thank you so much. Yeah. Sorry if I got that long. No, it was so nice and fluent. And you said everything I wanted to ask. Thank you. So thank you very much. Takže jenom děkuji Brunovi, že tady krásně se mnou povídal, nebo on spíš povídal sám a já jsem jenom překládala, já jsem se ho ani na nic nemusela ptát, protože tak všechno tak krásně řekl sám. Krásně to plynulo. So yeah, thank you very much and hope to see you someday on See some you very class. soon. Yeah. Thank Bye. you. Bye bye. Bye bye.